Tak odnáším si z toho to, že jsou tady samozřejmě profesionálové, kteří jsou pod armádou České republiky, ale je to trošku specifické právě díky tomu, že tady oni vykonávají i tu policejní činnost, dělají tady kriminalistickou činnost, to znamená, seznámili mě i vlastně se svými metodami té kriminalistické práce, zanechala jsem tady otisky prstů, co se týče vlastně i nějakých našich hovorů tady s vedením vojenské policie, diskutovali jsme samozřejmě otázku akvizic, protože i vojenská policie potřebuje prostě přezbrojit, potřebuje novou techniku, i vojenská policie potřebuje více svých lidí, aby se dostávali do nějakých vzdělávacích kurzů v rámci armády České republiky. Budeme diskutovat i věci, které se týkají těch akvizic, abychom zrychlili některé procesy, protože skutečně se nedá čekat na některé vybavení ve prospěch ať už vojenské policie nebo armády jako takové 3 nebo 4 roky a musíme zkrátit maximálně tu lhůtu mezi tou potřebou, kterou si myslím, že ta armáda dlouhodobě zná, protože bohužel byla podfinancovaná a musíme i teďka využít vlastně tu situaci, která se děje na východě od nás, od toho, že si budeme více uvědomovat ty otázky obrany a bezpečnosti, že by měly být naší zásadní prioritou jako České republiky.